Ty fotit. No nic, co by si měla dělat? Vyfotej ten koza. Ona má devítku zlatou. Ukaž devítku. Ukaž devítku, Diano. Diano, ukaž devítku. Ukaž devítku. Já mám 14, já jsem z Anglie. A já mám stříbro. No ukaž. Nemám teď už tohle, počkej, mám. Já spadnu, já to... Dej mi ten růžená Já zvyk ti nedám. zasadit. Dobrý! Tady máš, gorila. Počkej, já spadnu, Káču. No, teď mě vyšel. Dobrý, no, vysadej. Neukáž vysadit. Já jsem dobrá. No, tak ale počkej. Hej, Dick, počkej, co udělám, hej, počkej, hej. Počkejte, až přijde Karla, co s ním udělám. Ne, nedělej. To je počátkem. Ne! Já chci taky vysadit. Počkej, jak to mám udělat? Počkej. A nevím, dopadne. Joj. Já tam nedošáhnu. Stojíš? Ne, já už. A teď? No tak si postav normálně. Jo, já už sedím. Klidu. Já tě můžu normálně trefit. Hej, blázen. Dobrý uhni, ty se sedíme. A já kam si mám jako sednout? Tady máš, ale kolik jich tam má? Já tam nedošáhnu. Já už jenom sedět tady budu. No ano. Tady bude. Když oni dva šli koupit koblížky a rohlíky. Já, Diana. Jakože Kaufland. Já je mám, ale já už jsem neměla si týden. Hej, tak co oni šli koupit? Drogy. Já nedělej, ona mě natáčí, jak tady kloužu do Vám to pak pošlu, ne? Jako poslední den. Poslední den, tak se tam není. No, ne, poslední den, ale... Mně to nevadí, víš, jak ne, jakože já to točím, tak já tam nemusím být, ne? Běž! Hej, to se přehnali. Má to říkám, ona to říkám, běž. Já tady tam.